abychom to tady trochu rozjeli, dáme si dynamickou kategorii tam a zpět. A každý hráč dostane... Šest hráčů a každý z nich dostane nějaké slovo. A když to slovo v té improvizaci zazní, ten hráč bude muset přijít na scénu. A pokud to slovo zazní znovu, musí motivovaně odejít z té scény. Kategorie je o tom, že ty slova tam jedou jedno za druhým a hráči se takhle rychle střídají tam a zase zpět. Tak, dáme si prosím prostředí, kde naši hráči budou hrát. Prosím. Nůj. Co? Koupaliště. Koupaliště paní hraje. Za teledost, ano, jo? Nevím, komu to připadá vtipné. Aha, já se nesmím, že? Máme Zvery Max, veřejný dům, ano? Další. Tady jsou děti. Můžeš se prostě postavit? Aha. No, abyste věděli, jo? Takže Zvery Max, máš rád zvířátka? Ano! Vidím hlavu. A má rád zvířátka. Takže Zvery Max a prosím 6 předmětů, které můžou být ve Zvery Maxu. Hnoj. To je vtip, ne? Aha, je to cuka. Morče tam může být. Pětý předmět, ano. Morče. Koupaliště tam může být pro zvířátka. Ano. Koupaliště. Obojek. Prosím? Obojek. Ano. Obojek. Vodítko. Obojek, vodítko, ještě krmení. Hlibičky. Můžeš se postavit, prosím. Zveríme s kolem. To je jiný druh pod ním. Stelivo. Stelivo. Stelivo, děkuju. Myška pro hada. Máme tady. Morče. Koupaliště. Koupaliště. Obojek. Stelivo. Ano. Granule. Ano. Klipečka. Předmět, prosím. Jo. Kasa. Náhubek. Ne, dáme něco úplně mimo. Úplně něco mimo. Koupaliště. Rozvířátka. Logicky, koupaliště pro zvířátka. Dobrý zvířátka. Vykoupeme se se zvířátkama, nebo. Vrtule. Prosím ještě. Vrtule. Pěkně, vrtule. Takže vrtule. Granule. Stelivo. Obojek. Koupaliště. Morče. Kolega vedle je? Koupaliště. Obojek. Stelivo. Granule. Vrtulník. Vrtule. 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 Morče. Morče, ještě zpátky, prosím. Ne, ty jsi vrtule. Granule. Stelivo. Obojek. Koupaliště. Morče. Vrtule, výborně. Takže máme Zvery Max, máme předměty a dáme kulatá krychle, ne? Je snad po každé kulatá krychle. Ztracený králík. Pěkný. Takže, ztracený králík. Kdo bude začínat? Tady v tom koupališti se normálně válí granule. Dobrý den, Zvery Max. Ano, stý.
je to z Jeremex? Moje morče je mrtvý. Tady nesu rakvičku. To morče je úplně mrtvý. Tady služba se vám o to postará. Faul? Tam byl faul? Tady přijáš se podívat do toho. Koupil jsem si tady vlastně jeden takový granulát. Dal jsem mu to pod obojek. A to morče umřelo. Vážně, podívám se na vaší... Takže... Záznamech máme, že tady jsou nějaký hygienický předpisy porušovaný, takže to si prověříme. Ano, to morče je jasně mrtvé. Smrdí a já jdu zesvičit. Nyní, hejbá patičkou. No jo, ale morče. No a ten to dělal vír jak vrtule. Takže... Neviděli jste mého králička? Ztracený králiček je tady někde. Měl takový obojek? Jo, ještě králiček se tady ztratil, no tak to už je vážný. Myslím, že... Obojek? Myslím, že tady nebyl. Morče. Jsi ho zahodil. Morče. Vy jste zahodil moje morče! Radule! Já jsem ho musel proběhnout, já pro něj dojdu. No nemůžete jinak házet morčatama tady! A to morče, mohl bych si ho vzít místo svého králička? Tak podívejte se, tohle už není ztratný. A já šel zkontrolovat obojky. Já se ztratil, já jsem hledal svého králička. No, jsou v pořádku. Navíc. Co prosím jste říkal? Hledám toho králička, který měl na sobě obojek. On, co jsem tak viděl, tak tady měl jeden z vrtulí a odletěl dozadu. Kdo se na ně podívá? Zdejte se, tomu morčetí bychom měli dát ty... Vy jste morče. Ty granule, pro který jsem furt ještě nedošel. Našel jsem toho králička, snědl ho náš krokodýl. A... No, a bohužel snědli vaše morčátko. Ty morce. Vy máte dvě. Tak to je dobře. Morče? Morče? Krokodýl. Krokodýl. Takže zkusíme tady to, nechte ho tu chvíli schválně, jestli chcípne taky. Já ho pustím, jako ať se proběhne. Schválně na poběží, zatím jedem, co tady. On umí lítat. To jsem ho neučil. No tak to si zapíšeme. Umí lítat. Ano. Já bych mu dal obojek radši zase zpátky. Prosím nás, běžte mi tady z toho koupaliště pryč a to morče si vemte s sebou. Dobře, já v klidně půjdu. Já sem pošlu vrtuli a tam tady pro větra. A vy byste se radši měl starat o to, aby tady bylo kvalitní stélivo. Obojek mého králička. Stélivo? Já jsem ho dal na krokodýla. Králičku, ty máš krásný obojek. Tebe si vezmu. Je nám líto. Pane prodavači, kolik stojí? Stojí celý pytel granulí, jestli je máte. A k tomu budete muset uklízet tohle koupaliště. Dojdu pro faktury. A krmit naše morčata. Zkuste se vyházet, stamáno. Já myslím, že to morče není vůbec dobrý. Takže chci nový morče. Jsou dvakrát morčata. O morčatech už dost. Já jsem našel pytel granulí. Tohle nedumiju. Jistě. Pytel granulí můžete odnést. Takže ty faktury... A mazejte, jak byste měl jenom tu vrtuli. Jenom mi to vrtuli. Vrtule. A mohl bych si toho králička vzít. Já se s ním chci koupat. Dneska koupaliště. No, tak s ním otvrčte, vyvrtulujte. Běžím. Udělám mu krásnou ustýlku. Stelivo. Stelivo mu udělám. Já jsem pískal. No. A myslím, že dneska tady na našem koupališti už zabíráme. Asi jo. Já, mě potom morčití zbyl aspoň obojek. Takže,
Věřím, že to pro vás bude určitě složité teď někoho vybrat. Viděli jste, že se to tam... Prosím, hlasujte.